Kde ten arcimák tady? Yes. Já tady vlastně třeba možná můžu i vykrást dokonce někde, že? Savos. What you learn here will last you a lifetime. Please don't tell me that another one of the apprentices has been incinerated. I have enough to deal with right now. I see. I trust that Tolfdir will provide a more specific explanation. Thank you for bringing this to my attention. Tolfdir normally looks after your little group, yes? Since he's apparently occupied, and I will need to see this discovery. No, tak hrozný, ale bez těch modů potom nedáš ani ráno. No, i když ten inventář jak bývá, než špatný. Speak with Urog in the Arcanium. See if he's aware of anything that matches your discovery. And good work. Hospoda. The next time you find yourself exploring Nordic ruins, perhaps this will be helpful. Nice. Tak a teďka, já se vybavuji, já jsem tady někde ty vole přesně vykrádal tady tyhle ty věci, protože byly strašně drahý, že jo? Ano. Akorát teda, jakoby ty vole, jo? Boty, 600, co to je za boty, jestli to je takhle strašně moc peněz, ty vole. Aha! Tohle je ten neobvyklý drahokám, kolik on jich doprdala vlastně vůbec je, hodně jich bude, že jo? Tak a ta je potom je neskutečně lektvanou, jo. Ok. 25 je tak, to je spousta, no. Právě ten inventář je to Sky UI a pak už nepotřebuješ nic jiného. Ok. Já jdu čet teda schválně stáhnu Sky UI. Jenom teda, abych jakoby zjistil, jestli to jakoby vážně takový rozdíl, jo. Se podívej do hlavního menu? Není to tam. I don't want... You are now in the Arcanium, of which I am in charge. It might as well be my own little plane of oblivion. Disrupt my Arcanium, and I will have you torn apart. Now, se kámo zase rozbila ta, jo. You require assistance. Výborně. As a matter of fact, immensely, he hold himself... Since then, ach jo, ty vole. His writings have been scattered all over. Do píči, ty vole. Výborně. Hundreds of years have gone into assembling this collection. Assorted books, scrolls. I'm sure you'll find something useful. Má graf je třeba výjimka a všechno taky na Nexusu. Není, Vovko tam třeba není. Jo, takže týpek tady koukám prodává spoustu knih, které jsou úplně o ničem. Tohle je drahá kniha, takže by to mělo být na nějaký levelení, jo. To se teda s vámi jdu podívat. Čeky písemnosti. Jo, a já to vlastně můžu třeba potom jako prodat, bych mi do toho chtěl. Písemnosti... tohle? Ty, co to je sakra za knihu? You need a book? You talk to me. I know what you want. Mm-hmm. Word travels fast around here. Discovered some big mystery, huh? Well, you don't even need to ask. No, I don't have anything for you. Not anymore, anyway. Jo, takže to SkyUI dokonce tak nefunguje na touto verzi hry ještě. Anymore. Orthorn stole a number of books when he ran off to Felglow Keep to join those summoners. Some kind of peace offering. I think one of those volumes may have had some relevant information. If you want them, you'll have to talk to Orthorn. Tak, najdi ukradené knihy. Tak, počkej. A teďka mi to posílá teda. Jo, takže ten, jo, ten týpek je v nějaký pevnosti, kde já mám teďka vodně dostat ty zpátky, na zpátek ty knihy, že jo. Jo, a to je pohaslá pevnost. To zní zajímavě. OK, tak jedem. Takže to je ven. I don't care if you wrote it yourself. If you want a book from here, you go through me.
Potřebuješ klíč, potřebuješ klíč, protože je všechno vykrást. You there. I have questions for you. Ach jo. You were in Sarfall, yes? It has come to my attention. Nemám s tím nic společného. Možná. I know full well that you have. Please do not insult my intelligence. Tolfdir is still there now, is he? I shall expect a full report when he returns. It is my job to know these things. Mm-hmm. My role as advisor to the Archmage is aided by knowing everything. Dante, nedostal jsem ho právě. Thank you for your help. You may go now. Takže vylezu teďko ven a dám jak já mohu sundat toho frajera. Ano, jdeme kámo najít pár knih, takže nativně jdeme zabít lidi. Samozřejmě. Mám vůbec nějaký místo v inventáři? Nemám. Ok, takže já to půjdu prodat teďko. Riften. Jdem. Věřme, že 80% hráčů moduje to hru skrz Nexus a mod organizér. Ok, říkám, chápu. Já jakoby fakt nechci být na produkčním kompu další, prostě dalšího správce modu, jo. Už takhle toho mám jakoby fakt plný zuby. Já se to kámo radši zahraje jako vanilu. Jak jsem říkal, funguje to skvěle. Takže elfí palcát. Ano, ano. Vytvoří kouli světla a zůstává na místě. To bych se chtěl, že možná mohl dokonce vzít. A jeden mech si nechám. Třeba tenhle ten. Tak a jeden luk a to je tenhle ten. No to je vážně, já si koukám úplně jedno. Tak a jdeme. Boty, přilba, rukavice. Tak, roba pro mě to nepotřebuju. Tohle si nechám, kdyby náhodou. Tohle si taky můžu radši jakoby nechat a pak už zbytek je vážně úplně jedno. Ano. Ano. Tohle je skvělý, tohle ale koukám úplně stejný, že jo? A máme hotovo. To je pak tvůj problém, že jsi největší mod manažer. Říkám, doslova jsem jako stahoval kurz a Overwolf kvůli Hearthstoneu, WoWku a Minecraftu. A teďko najednou by to chtěl jakoby dalšího mod manažera, ale na to fakt jakoby nemám nervy, chápeš? Pak to akorát dopadne, že já budu muset kvůli něčemu prostě tyhle zase jakoby reinstalovat okna a to se mi fakt nechce. Tak. Kápy mám. Tuto robu mám taky. A pak mám tu část toho amuletu. A tohle se bere normálně jako amulet, že jo, čete? Ano, skvělý. Takže mám beatsmany. Super. Ano. A ten šat kultistů tak asi nepotřebuji aktuálně. Yes. A je to na druhou stranu. Od těch giantů. Jo, a myslím, že tu pevnost už vidím, takovou si dokonce až. Jo, a tamhle je most, tak půjdeme po něm normálně. A jdeme zle, ne, já se s těkám úplně v pohodě, ale to říkám, to vlastně dopadne přesně tak, jakože já budu instalovat dalších 15 programů kvůli tomu. A pak budu jednoho dne kvůli tomu reinstalovat okna. Toto jsem prostě fakt dělat nechce. Modování obecně je jedna z věcí, kterou jakoby fakt nesnáším, protože vždycky to dopadlo jakoby strašně tragicky se mnou kvůli tomu. You're gonna have to hand over, say, haha, určitě. If you want to use our road. Určitě. Ha!
tough talk for someone who's about to have their guts spilled. Now ain't this a surprise? Minus. Děkuji. Je tu ještě někdo? Nezdá se, ty vole. Čau, tento si, děkuji. Děkuji. Minus. Minus. Výborně. Dobře, to čeká, že začne být ten mage docela použitelný najednou, ty vole. Ne! What the fuck? Jak? Toto to nebylo úplně podle plánu, teda? Ano, jsem kámo zase jednou jako si řekl, že budu cheesy a zabiju to. Tak jsem jako byl lehce prohrál, no. Já je můžu schodit tím hřevem, že jo? Tohle se mi hrozně líbí. Ano. Hold it. This here's a toll road. See? Huh. Tough talk for someone who's about to have their guts spilled. Jde vás rány, zraje. Až takhle docela nepříjemně, ty vole. Petře, máš rolovat? Jo, já jsem kámo, že vlastně musím rolovat, ty vole. Na to taky určitě nějaký mod, že jo. Spínač pasti. Počkej, tak teď jsem dement, oni se vážně bez Skyrimu dali ve vanile. Jakoby diffuzovat pasti, tak to jsem třeba fakt nevěděl. Nebo si jakoby to nevybavuju, už bych tohoto nikdy použil, ty jo. Pustí. Já se tam totálně nedávkuji na tvůj stream. Kámo, už zase se tady něco děje takovýhleho. Tak, ne. Zdrhám. Kam to zadat tak? Já jsem neskutečně jídla, ty vole. Přijde se koukal na starý story time, je to jakoby on to nemá žádný jiný content, že musí pořád reagovat na mě, nebo teďka jakoby nechápu, co se děje pořád, jo. Nicméně asi mi to je teďka jakoby fakt úplně jedno. Počkat. Yes, výborně. Tak, back on track, tamhle ještě někdo je. Nice.
Tak, a je to přede mnou. Výborně. A to se tam bude taky unikát. Jo, určitě reklipsy, určitě. Dá se odsaď nějak dostat na tuhletu zemi. Tak já vlastně tady spadnu. Snad to kam vylezu, no. Tam je ten meč na achievement. Achievement má vypnutý, protože mám zaplou češkinu. Jo, tak to asi vylíst nedá. Takže, jo. Musím to vylíst jako bez zemnicku, no, chápu. Tak to je takový zajímavý s tím Skyrimem, no. Mě to prostě pořád přijde, že ten kombat, jakoby jsem si vždycky říkal, že je strašně odpadní, ale z nějakého důvodu je zábavný. A prostě možná, že to je fakt prostě čistě tím, že někdo v Bethesdě, kdo to dělal, tak si prostě řekl, pojďme ty vole udělat zábavný kombat, který prostě funguje. A neřešili jakoby nic dalšího okolo toho, no. Jak je má třeba kombat Gothic? Děkuji, jako to porovnávali okolo toho. Odpadní. OK. Nebo zeptám si jinak, má vůbec Gothic nějaký kombat? Lukostřelba, děkuji. Kombat ve Skyrimu prostě funguje a něco, že to je zároveň zábavný, přesně tak, no. Zároveň teda celkově je prostě pravda jedna věc a to je to, že ten kombat by fungoval líp, kdyby ty mobky měly lepší ty vole AI. Tak já mám, co to je za strašlivou skálu, tohleto zatraceně. Dá si Greedfall? Určitě někdy jo. Tam nevím, co říká. Jo, to, že já to musím takhle celý obejít, já už to vidím. Yes. Kombat Gothicu tak je z roku 2001 trochu old school, je to prostě sek úkrok. Jak já moc zajímá, no, jako třeba Vešky říkal, že kombat Zaklínače 1 je strašně špatný. Kombat Zaklínače 1 byl naprosto perfektní, ty vole. Prostě chtěla by to víc her, který mají takovýhle kombat, ty vole. Jo, tam je ta cesta, jasně. No a teda hlavně to bylo kámo hrozně unikátní ten kombat, že, který tam byl. To je jakoby strašně příjemný, no, vidět. Tak jdem. Jsou tady zase nějaký brky, ty vole. Tak, jak moc se tam tohoto chce, ty vole, chodit stealthem? Týpek tam má Atronacha, dokáže ho odsud teďko snipenout? Tato já jsem možná moc daleko, co? Ty vole, upřímně. Ty, jak já mu tak, jak to přesně trefit? Ještě níž? Takže ještě vejš tím pádem. Ne, taky ne. Ty, tak tohle je zvláštní. Mě teda předtím jsem se už jakoby trefil třeba několikrát, ale prostě ani jednou? Ne. Musíš ještě o hodně vejš, jo? Ne, to právě že ne, ty vole. Hell.
Ty píč, on je fakt dojebe. Trefil jsi, jo? Trefil jsem ho. Počkej, vážně jsem ho trefil, tak to mě teda zajímá, kde byl ten marker k tomu. Ne. Ne, nevidím to, kámo. Nevidím to. Mně přijde, že on to přelítává totiž jeho, jakoby, jo, co vidím teďko. Že tak, aby vážně daleko tu je v ten moment, ale what the fuck. A teď už jsem ho teda asi, ne, pořád jsem ho netrefil. Takže třeba jako něco takovýhleho prostě, jo. Plížení bonus, výborně. Ne, já, jakoby, já doslova vidím fyzicky ten šíp, že padá přímo na něj, to je ale fakt divný, ty vole. Znova? Ne, teď to letělo úplně nad něj, někam úplně do prdele. Já vím, jak funguje balistika, já se proto ptám, že doslova teďko ho to několikrát přeletělo, jo. Teďko to s fangem namířím na něj. Ale to někam úplně do prdele, jo. No tak jedna. Jo, tohle možná, že je possible? Zkusím to ještě jednou. O, nevěřím. Nevěřím, kámo. No, tak prostě ve zkratce, jakoby trefit to jde, ale je to těžký. A tě bychom to asi uzavřeli teda. Ne, netrefíme prostě ani jednou toho frajera. Černý hábeť, boty, šípy a tak dále. Tak já mám teď jako došlapané, nebo co? Ne! Do prdele. Neskutečná bolest, to je, takže takhle jdeme celý znova, jo? Ne, kámo, to snad ne. Kde ten druhej dement, sakra? Tamhle je. Já jsem se kámo hlavně tebe bezkrát naučit to, že potřebuju se začít jako taky levelit v tom kombatu konečně. Vejš, dobře. OK, trefa. Trefa. Aha. Je slepá, kam se nadějně, tyjo. Svitek paseky? To jsou kámo úžasný názvy, ty vole. Čau, Lakize. Čau, čau, čau. Jak se má můj druhý nejoblíbenější sup na L? Možná třetí. Možná třetí, se sem jistý. Já jsem první, mám tam ještě Lumen, ty vole. Lumen je tak třeba šestý. A to jako tomu, že vás znám jako třeba pět, ty vole.
Tak, potřebuju teďko si vzít, kde pak mám umrzlený hír. No kurva, vymyslel teďko, bože mu zakomendal svý. Ještě jednou. Nice! Level up. Tak, a to by myslím, že mohlo být všechno. Tak, a tady teda někde, dole, bude mít týpek schovaný ty knihy. Jako tohle ten quest se třeba vůbec nevybavuji, že by v té hře byl. Já, to bude totiž tím, že já jako dělám vlastně side quest pro mágy, že jo. Orkský šíp. Jo, a já nemám klíč, takže to je druhá strana. Fajn. Nebylo by, kdybych se třeba nalevili ty spely. Ne, levelení je pro pleby. Já nejsem pleb. Žlutá kniha a hadanek. Ne, děkuji. Takže když jsme tady nemluvili o jedné věci, na kterou si myslím, že lidi zapomínají strašně moc. A to je to. A budu se zatím stát. Elder Scrolls, série Elder Scrolls má podle mě nejlepší lore ve hrách vůbec. Akorát se o tom moc nemluví, ale jako je to až neskutečný. A řekl bych, že má klidně i lepší lore než třeba Zaklínač. Ale samozřejmě tyhle to porovnání je těžký. Určitě má. Ono to totiž podle mě je totiž kvůli tomu, že pokud se o to zajímáš, tak má lepší, pokud se o to nezajímáš, tak určitě je horší. Ty vole, co to má... Co to má stále za ten blázen? Leš. Fuj ty vole. Jaký lore, když akorát naháníš draky? No tam je totiž o to, že ona ta hra ti toho prakticky jako moc neřekne. A ty akorát víš, že jsi v nějakém Skyrimu, což je ty vole prostě jakoby jedna lokace v Cyrodrilu, což je veliký svět. A že je tady nějakých prostě 7 království ty vole a nějaký Tiber Septim a dalších X Septimů. Je to takový celý strašně provázaný. Doslova Elder Scrolls hry, tak mají ty vole skutečně jako lore, který je hodně porovnatelný třeba s Pánem prstenů. V tom, jak ten svět funguje celý, ty vole. Což je docela šílený, jo. V Tamrielu, sorry. Cyrodriil tak je ta centrální lokace, že jo. Je to Tamriel, ano. A to hlavně důležité na tom je to, že to lore je konzistentní mezi těma jednotlivýma Elder Scrolls hrama. Myslím, že to jakoby se dává perfektně smysl, to je bezdruhá, že jo. Ale... Pojď hajzle. Nemají tady náhodou někde být ty knihy? Někdo kašlal. Pozor, runa. Byla poznat, že byla novic, no. Nádherný. Já chci test 6, můžeš se kámo zahrát z takový dlouho. Tak. Co je to, kámo, za lidi? To jsou nějaký... Talmorové, je to možný? Nebeská klenba, moment. Zlato.
počkat. Tak tohle je nějaký dost zvláštní, ne? Co vy tady zase děláte? To jsou upíři, kámo. A oni jdou na ně. Výborně. Tak to je skvělý. Tak to je skvělý, ale. No. Takže upíři minus, kámo. Tak, výborná práce. Vylutujeme jeden. Obsah akorát Silmarillionu, tak by ho strčil Oblivion, Skyrim a tak dál do kapsy. Hele, kámo, to bych se docela možná i hádal, protože skutečně ty neznáš to pozadí toho světa jako takovýho, jo. De facto, kdybychom se bavili jako o tom lore jako takovým, tak vznik celého tohoto světa, včetně těch bohů, tak je velice silně inspirovaný Silmarillionem právě. A je to jedno z mála, je to jedno z mála těch lorových věcí, které skutečně jako fungují. Počkej, oni tady, jak já mohl zabil nějakého upířího velmistra, jo? Holy shit. Jak se to kdo mohlo podařit? Nord. Insert random message. Co tady dementi dělali za pokusy? Děkuju, Speedo, děkuji ti za rok subu, bratře. Kočko, holka mrtvá. A prosím, F. Jo, teda, tyto ty kopky jsou nějaký jakoby neskutečně velký. Holy shit. Holy shit, holy shit, holy shit. A to nějaké, jo. Já zkoušel tady někdy někdo hrát toho kultura, to musí být strašně zajímavý. Já si jakoby říkám, je to zábavný vidět to, jak ty vole tato hra se tváří, že má nakonec daleko víc možností, než jsem si myslel. Tyjo. Koho? Conjurer, jakože prostě třeba chodíš a vyvoláš se tady Atronach, který to zabíjí za tebe, že jo? Please, help me. Yes, yes. Did Archmage Arryn send you? Aha. He sent you to rescue me, didn't he? See? I knew Arryn wouldn't leave me in here. Hurry and get me out of this cage before they come for me. No, it's the levers in the center there. Just make sure you don't pull the wrong one. Aha. Please, hurry. I don't like being in here. Don't leave me here. Takže nešpatná páka, jo. Mhm. Thank you, thank you. I promise I'll help. And then I'll go back to the college and I'll beg them to let me back in. Já jsem to dneska ušel, problém je v tom, že vždycky se snažím dát něco unikátního a spadnu do stát Archera. Já jsem vám to říkal. Já jsem vám to říkal. Yes, of course. I said I'd tell you, didn't I? The caller will have them. She was most interested in one of the volumes. Although not interested enough to keep me from being locked up. Oh, you've saved me. Thank you so much. Who knows what they'd have done to me if you hadn't come along. Prostě knihy má jeden z nich, to jsme to jakam jakoby vážně pomohli, ty vole. Třeba Illusionista je hrozná zábava. Musím říct, jako no. Ale čete vážně, bych tady nešel do sporu, že jakoby
jestli je lepší Lothar anebo Tesso, to rozhodně jakoby nemá smysl, jo. Je to... tady? Jo, yes. Ty krávo. Ah! Ok, tak to je ta neskutečná halus, ty jo. Pardon? Tam jeden rozdíl je v tom, že Lothar bych řekl, že má strašně málo zábavných her. Teď vlastně s tím příběhem vůbec jako nepracuju, že? Jo, to je náš Atronach, aha. Chlapi. Ty vole, to je bordel. Co to bylo sám? Au. Tyjo, to byl ta neskutečný encounter tohleto. Jsou všichni dole, doufám, že už jo. Lothar trpí na výběr toho, kdo se o té hry stará. Já už to docela teď jakoby třeba chápu, že Tolkien Estate vlastně nechce, aby se vůbec s Lothrem cokoliv dělalo a dělali adaptace, protože poslední dobrá Lothar adaptace byla trilogie, která byla neskutečná, že jo. A tím to tak nějak prostě jako skončilo, že jo. Že můžeme se hádat o tom, jestli třeba první Hobbit byl odpad nebo nebyl. Ale shodneme se na tom, že ten druhý už byl, no. Vidějí mě vážně? Jak? Kamu, on vážně revivnul toho svýho parťáka teďko? Wow. Masakra. Tak a to je všechno, že jo? Rexe poradil z 10. No a kamu, Brince of Power bylo jakoby docela velký zklamání, no. Jakoby není to tak špatný, jak lidi z toho dělají. Ale je to ta pravda. Že teďko už bych tebe se asi na to nepodílal znova, no. A jak by se zpracoval líp ty hobití filmy, já bych začal tím, že bych udělal jeden hobití film a ne tři. Protože Hobbit je 200 stránková kniha pro děti. Jo, a oni se to prostě z toho dělají, musíme tam dát Aragorna a romanci, protože musíme udělat tři filmy, abychom vytáhli z toho masivní keše a bitva závěrečná pěti armád, která tam vlastně ani nemá být, že jo. Píčo, normálně, neskutečný odpad. Myslí Legolase. Legolas, Aragorn, to je úplně jedno, kapa. Ne, samozřejmě, že myslím Legolase, ano. Prostě bolestno. Co kam ty až tak strašně silný, ty vole. Ne! Já se pojebu do prdele. Kurva! Be careful. What was that?
bože můj, bordel. Proč se bavíme teďko o filmech, kde jsme se bavili o hrách? No protože Lotr na tohoto trpí pořád. Jaká byla četa jedna dobrá Lotr hra? Nebo onejch bylo víc, že jo? Onejch bylo o trochu víc. Myslím, že byly dvě, tady mi padly jména. Gollum, jo, Battle for Middle Earth, ale to třeba prostě nebyla příběhová hra. To byla prostě jdi zabíjet orky, kámo. No. Takže potom jakoby najednou ta reprezentace toho, toho světa je v těch hrách úplně jinak, že jo? Počkat, to je nějak moc dveří, ne? Kámo, pojď blíž, prosím tě. To si děláš, prdel, ne, kámo? Tohle to hraje jako náhradu za Immortals? Ne, tohle to hraje jako náhradu za ten, za HCčko. Kam vede tohle? Jo. Jako je to pravda, že člověče Gloom byla jakoby strašlová tragédie. Tak, dobře, nelevelím. Vyhráli jste, chat, vyhráli jste. Tak. Většina kouzel sestaných oběma rukama tak způsobí stagra. Jo, tohle to je to levnější zesílání. Jo, tady to jsou prostě silnější blesky. A tohle to je silnější mráz. No, tak to prostě asi klidně použijeme všechno, že jo. Jinak to, že to dávám všechno do many, je špatně podle vás, jo. Tak, chci teďko vyléčit toho týpka, a to je obnova? Jo. Výborně. Dokonce má občas smysl něco jiného, než tam a tak dále, okej. Okay. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Tak já tady přečtu ty vole pár věcí. Kniha. Tak já mu nechci člověk lidí, ty vole, ano. Vyžeráč umřel na 23. Ty král, ten amatér. S čím umřel? S čím rohač umřel? S Variorem? Jo, tak mám další alchemilápy, jo. Rtuťový ingot. Tak, ano, ano. Nice. Takže, očarování. Očarování a odčarování. To asi zvládne taky bez toho, že jo? Kámen duší, obyčejný kámen duší, vytvořit. Počkat. No, to je jedno. Fuck it. Umřel na Impa a hrál Huntera, myslím. Hrál Huntera, ty vole. To jsme si říkali, že byl všichni hrál Huntera, no. Chápu. GG. The library is just through here. We're getting close now. No to kámo doufám, ty vole, protože... Did you hear something? Tak jeba tam našel docela, ale docela kraje, čověče, to je zajímavý, ty vole. Jo, sorry, Ortor, ne, taky neviděl. Promiň, brácho. Už je to mrtvý?
Už je to mrtvý, výborně. Jak se třeba tohle užíváte dnešní počasí, ty vole. Doufám, že lítneš já. A dostávají hodně zpráv, že se přeměli lidi hrát zpátky znova Hearthstone. Ano, ano. Tak dokonce psal nějaký typ, že mě nesnáší, protože začal hrát Marvel Snap kvůli tomu. Kvůli mému streamu poslednímu. A to je možná ještě horší, ty vole. Tak. Mě zajímá dopáte zítřek, ne? Já budu kámo zítra, ty vole. Zítra na kontrole operací očí. Au. Může kámo ten dement třeba něco dělat? Jo, takže... What the fuck? Mám tu někde nějaký lektvar na mano? Dobře, prosím tě, jak já mu usekám, ty vole. Takový wrestling style tohle. Proč já vlastně vůbec doprdele používám tomu, jak to nic nedělá. Děkuji, Rudolfe, děkuji. Děkuji. Zalutkna. Nádherný. Tak, to je z toho je ta ohnivá sůl a jedeme, jo? Budeš mít optický zoom? Já člověče spíš doufám, že mi třeba sundají jakoby nějaký dioptrie. To je jakoby, to je podle mě best I can do, protože co tě jako poslouchám lidi, tak jakoby třeba moje operace očí je jako neskutečný riziko, jo? Takže... Toto bude asi jakoby velká... Tohle je co? Přidáno Julianovo požehnání. What the fuck? To je oltář Daedry? Co to je kurva dělá Daedric? Daedrický oltář? No to je jedno. Asi zjistíme. Má z toho strach z té operace, no jasně, já jsem taky kámo na ní jít nechtěl, že jo, ale... Taky těžký, no. Moje babička měla operaci očí a bylo jí 75. Tvoje babička nemá takový oční mody jako já, teda aspoň věřím tomu. Já jakoby nevidím nic, takže... Bez brýlí. No tak jo, takže chci jako konečně projít ven z té pevnosti. Výborně. Okay. How nice to meet you. Names no longer matter. You may refer to me as the caller. Now, do you have a reason for making such a mess? So you're just one of Arryn's lackeys. That's disappointing. You show real promise. You come here, kill my assistants, disrupt my work. You've annoyed me, so I don't think I'll be giving you anything. Mm-hmm. Oh, now we're all please and thank you, are we? I'm afraid we're well beyond pleasantries. I'll allow you the opportunity to turn around. Walk out that door and never come back. I suggest you move quickly. Are you attempting to threaten me after I've been so hospitable? Well, then you won't be leaving here at all. What was that? Hele, já to zkusím takovej rychlej test teďko jenom, jo. Vážně?
Počkat. Já už se tady mlátí těma autotechama teďko oni dva sami, že jo, jestli. Prostě, jakoby typka na mě hodila meteorit, nebo... No vypadá to, že asi ono. So you're... How nice to meet you. So you're just... How dare you! No? Ty vole! Nice! Ty píčo, kámo, tak to nebylo třeba vůbec jednoduchý, jo. Mám z toho chutí si to jít zahrát, to plně chápu, ty vole. Takže máme jednu z těch knih. Tady je druhá, Slezavá noc. A tady je ta třetí. Everything worked out nicely, didn't it? No. Yes, you certainly do. You'll be going back to the college then. I think perhaps I'll wait a bit before venturing there myself. Let this whole thing blow over, you know. Give certain parties a chance to forget what I may have done. Still, you've got me out of that cage, and I won't forget it. Thank you again, and good luck to you. Fajn. Jako začítá mi takovou blbou obavu, že ta Mágovská univerzita je poměrně dlouhá, tyhle. Vůbec nevím, čem by to mohlo být. Tak. Kniha kůzla plameny? Počkej, plameny jsou úplně základné, to už musím mít. Tfa, písemnosti. Ano. To máš dobrý, já mám tady nějaký broskve a nějaký kejky, co Mirka udělala. Dřeve, bublaginu tady mám, ano. Tak. Já bych to kámo zase hrál z toho, kdo se mi válka nechce. No a tyhle ty hry mají problém v tom, že ty vole se strašně špatně od nich odchází. No. Přesně. Tak, potřebuji určitě nějak poradit, kam teďko narvat ty talentové body. Přesvědčování. Má to smysl? Flirtování. Ok, tohle je zajímavá věc, ty vole. Jestli má smysl dávat to do nákupu, asi ne. Zvětší damage na oheň? Jo, že to kámo ještě jde tím pádem, jo? Moment, tam to jde víckrát? 60. Ne. Jdi zpátky. Já jsem se kámo nevylepšil sílu plamenů, aha. A tohle je na 40. No, teďko se seriózně zeptám, jaký bych já mohl mít level na konci průchodu hrou, když prostě udělám akorát tohleto a hlavní prostě questovou linku. Třeba 22? A lehká zbroj nebo restoration.
24 třeba. Jo. Takže zase tak moc toho reálně nebudu mít, jako no. Hele, obnova moment. Jo, tady je to oboruční. Jo, tak tohle potřebujeme, kámo, no. To je léčení za půlku many, že jo. Najednou mi přijde, že mám nekonečně many, to je neuvěřitelné. Tak jdem. Good to see Skyrim still has such fine people. You give an old man hope. All right then. Takže která hala to je? Jo, to je ta vpravo. Nebo vlevo. Arcaneum. To je. I don't want to see you treating any of these books poorly. Are we clear? Well, well. And you seem to be in one piece. Thank you. I'll look these over and inform Mirabelle if I find anything relevant. Night of Tears, eh? I remember this one. Well, isn't that interesting? Did you read it yourself? If I recall it correctly, that has some interesting implications. You should mention that to Toldir. Mm-hmm. And here, I suppose you've earned these. Děkuji. Fight well. Tak. A pokračujem dál. Kdyby třeba kovat sám, tak může být 30, nebo aspoň já jsem byl. No jasně. Já se spíš jako ptám, či s tebou jakoby průběhu hrou. A to by jaká má asi jakoby trvat. Je to druhá strana? Arcadeum tamhle. Ne, to jsou knihy. Kde jsou ty plstivý dveře? Ahoj, Johnny. Restoration is a perfectly valid school of magic, and don't let anyone tell you otherwise. You consider Restoration a valid school of magic, worthy of study, don't you? Don't you? Samozřejmě, potřebuji se občas vyléčit. Samozřejmě, že je plnohodnotná. Good, good. Not that I require validation, of course. There are just some, and I shan't name names, who would disagree. It can make life difficult when one's colleagues fail to recognize the research one engages in. Moje největší kardio je to, so you wish to že jsem se rád dostal z postele, takhle se nám takhle začít něco dělat, ty vole. Tak co pak ta slečna prodává? Tato je normální léčení, že jo? Jo, a tohle to je jednorázový rychlý léčení, jo. Tak to se člověče možná klidně koupím. OK. Interesting. I'll gladly share my knowledge with you. Aha, výborně. Jako se to tady drahý, ale to prostě potřebujem, takže proč ne? All right, then. Prostě ji okradně, až bude spát, to už kámo začíná jak v Kingdom Come prostě. Petře, já vůbec nechápu, proč kupuješ ty věci. Prostě ty vole si sedni za mlín, tam počkej, prodej to za nula a pak vykrať truhlu, ne? Teď to je úplně easy. A ty si úplně říkáš, píče normálně, prostě, no nic no, prostě pepejn jakoby ze všema, že jo, tohleto. Ano. Máš nějakou teorii, proč nebyli schopni udělat Skyrim po 5 letech od Oblivionu a takhle se 12 let patlají z vydání pokračování? Já si myslím, že oni člověče udělali velkou chybu, že dali strašně moc práce do Falloutu 76 a oni nepočítali s tím, že by to byl takovej fail a na základě toho a se jim totálně rozhýbal ten vývojový plán. Don't recall the details. No. I just can't seem to tear myself away. Whatever this is, its beauty is like nothing I've ever seen before. If you'd allow me to indulge myself for a moment, I thought I might make a few observations. I'm sure you've already. Je to zajímavá věc, je to, že vlastně rockstáři měli stejný problém s těma, že jo? S GTAčkem. Alien,
Emma, Daedric, not even Falmer. None of them are a match. Mm-hmm. Quite curious indeed. Now, I'm not sure that you're quite as attuned as I am, given my extensive years of experience. But can you feel that? Can you this feel it? Marvelous object. It practically radiates magicka. And yet, it's unlike anything I've felt before. Archmage Arryn is already hard at work. And hopefully, we'll have more information soon. I'm afraid I must intrude. It is urgent that I speak with your associate immediately. This is most inappropriate. We are involved in serious research here. Yes, I've no doubt of its gravity. This, however, is a matter that cannot wait. Mm-hmm. Well, I'm quite sure I've never been interrupted like this before. The audacity. I suppose we'll continue this at some later time, when we can avoid interruptions. I need you to come with me immediately. Let's go. Mm-hmm. Really? Well, allow me to clarify the situation. I'd like to know why there's someone claiming to be from the Psijic Order here in the college. More importantly, I'd like to know why he's asking for you, specifically. So we're going to go have a little chat with him and find out exactly what it is he wants. To je akanace kam zajímavý, čověče. I said let's go, now. I'll be the one asking the questions. All you need to know is that the Psijic Order is a rogue position, believing themselves to be above the law. They have clashed with the Old Mary Dominion before, and I have no intention of allowing that to happen here. Ale jak před týdnem, ty vole, prostě. Ve Skyrimu mám češkinu. Nejlepší mod. Now, you are going to speak to this monk and find out why he is here. Mm-hmm. Now, you are going to speak to this monk and find out why he is here. Další bug. Will... Ha! But... Proč je kytára tak rozbitá, kurva? No. A je chlapi? Please do not be alarmed. It is good to meet you in person. Koranír. I'd simply like to talk to you. I've given us a chance to speak privately. But I'm afraid I can't do this for long. We must be brief. Mm-hmm. The situation here at your college is of dire importance, and attempts to contact you, as we have previously, have failed. I believe it is due to the very source of our concern. This object, the Eye of Magnus, as your people have taken to calling it. The energy coming from it has prevented us from reaching you with the visions you have already seen. The longer it remains here, the more dangerous the situation becomes. And so I have come here personally to tell you it must be dealt with. Mm-hmm. I'm afraid it's not that simple. You must understand the Psijic Order does not typically intervene directly. Yes, my presence here will be seen as an affront to some within the Order. As soon as we have finished, I will be leaving your college. I'm all too aware that my arrival has aroused suspicion, especially in Onkano, your Thalmor associate. Nevertheless, my Order will not act directly. You must take it upon yourself to do so. A ty bláho, a co já? Já už se kámo těším, až tvé začne škola. A budu být četu nula moderátorů. As you may have learned, this object, the Eye, is immensely powerful. Eye of Magnus, ano. The world is not ready for it. If it remains here, it will be misused. Indeed, many in the Order believe it has already. Rather, something will happen soon. Something that cannot be avoided. Mm-hmm. Unfortunately, the future is as obscure to us. Jo, takže ty bych potřebuje pomoc, ale neřekne mi, co mám dělat, jak to mám dělat a kdy to mám dělat. I fear I have already overstepped the bounds of my order. Najdi věžce. But I will offer this. Seek out the Augur of Dunlane here in your college. His perception may be more coherent than ours. Dětská práce je nejlepší, protože je nejlevnější. I am unsure. He is somewhere within the college. Surely one of your colleagues must know his location. I am sorry I cannot provide you with further help, but this conversation requires a great deal of effort on my part. Now, I'm afraid I must leave you. We will continue to watch over you and guide you as best we can.
It is within you to succeed. Never forget that. I'm sorry. Well, were you about to say what is something? The meaning of this? I'm sorry, I'm afraid. Tak já mám, to mě člověče fakt zajímá, ty vole. Don't play coy. To mě fakt zajímá, ty vole. You asked a specific member of the college. Here he is. Now what is it that you want? There's been a misunderstanding. Ale vy narazí, neboj se, kvůli takovým ubožákům, jako jsem, jako seš ty, jsem rozhodně Cloudku nezrušil. Byly tady teda daleko jakoby větší dementi než ty. A ty krásu, a kam teďko, ty vole? Rovně? Ne. Tady ta vážně člověče divná questová linka, ty vole, takže vážně, vážně prostě já mám najít nějakého běžce, který mi řekne, co máme dál dělat, doslovo. Strašně praškení, ty jo. A Cloudko nebo letos nebo už nikdy, to já nevím, kámo. Ale je to fakt těžký, protože bychom měli strašně moc připravených věcí, jakoby na tu akci. A jakoby doslova se pojebalo úplně všechno, co se pojebat mohlo, ale jakože úplně všechno. Prostě o to, že mi umřel děda a spousta lidí, kteří jakoby na té akci měli dělat, tak se nakonec prostě na to vyjebali. A trochu se nám rozjebali ty vole i prostory a tak dále a tak dále a program. A prostě říkám jako seru na to, ty vole. Než abych jakoby udělal špatnou akci, tak radši nebudu dělat vůbec. Jo, takže ten týpek je někde na té univerzitě. To mě tak já moc zajímá, kde je, ty vole. You can see me? Confound it all, I was quite sure I was invisible, or at least transparent. Jo, to je Magius Ulus, rozumím. There may be a matter in which your skills could be useful. The various points of focus for magic energies around the college have become polluted and need cleansing. Mhm. Very well. These specially enchanted gloves will allow you to delve directly into the focal points for these energies. Jo, to je side quest. Go to each focal point and remove whatever impurities you may find there. Return the gloves to me when you have finished. Please exercise caution. This is not a procedure without possible consequences. Mě posledně tebou přijde, že se lidi chovají jako kradání víc a víc. To se kámo chovají, no. To definitivně. Return to me when you have finished. I thought I made this rather clear. Je to absolutně neporovnatelný. I don't... Hundreds of years have gone into assembling this collection. It's going to stay pristine, understand? Ty kámo, kde mi teda doprdele řekne, kde by ten týpek mohl být? Arcanum, tohle to je Skyrim, tohle je taky Skyrim, takže dolů. Ne, kecám, nahoru. Do komnat. Bajte, budeš dělat nějaký deidrický artefakty, nemám to kámo asi úplně v plánu. Počkej, já musím jít poklopem dolů? No ale mě tam musí někdo jít poslat, ne? Zajímavý. Jo, tam někoho vidím. Teďko to určitě přežiju, že jo? Really? Je to fakt tak vysoko? Kámo, dejte pár metrů, vole. No, teď to říkám, že to je easy. Výborně. Lies, all of it. I don't care what she told you. It's all lies. Feralda, don't act like she didn't say anything. I know her, and I know what she's been up to. It's not enough that you've stolen the spotlight with this eye thing. Now you're looking for the auger. I'm not sure what you're playing at.
But you do well to remember your place around here. Mhm. Until next time. Tak se mi to ta ženská moc neřekla, ty vole. Tak ještě někde někdo? Sál klidu, ty jo. Mirabelle does a fine job. I can't wait to see who succeeds Mirabelle. I've no doubt she'll be promoted to Archmage. I can teach you, but I won't be held responsible for what you do with the knowledge. Yeah, to jsem vlastně člověče od ní kvestil. The Augur? Really? Well, it's certainly not my place to say anything about it. Že to tady je vážně Augur věštec? Tak je to slovo náhodou přiložený nějak divně? Certainly. Destruction spells come in different forms, each useful for various purposes. Concentration spells can be cast immediately, though they're weaker. Good for a tight spot and less costly if you miss. You'll also need to decide whether to devote yourself to a single type of spell. No, yes, no. Focusing solely on flame spells will make them more powerful, but you may find yourself at a disadvantage against foes immune to fire. Until next time. Tak to jsme teda člověče jakoby zatím nikdy moc neporadil, tebe s tím augurem. Počkat. Hnojiště. Tohle je správně a to jsem jakoby já měl vidět, že jsem kam mám jít, jo. To je divný, ne? Zdákám jako hrozně random místo. Já prostě bych to časem teda zjistil. Tady je olej. Tak těmhle tím tempem bych to mohl dát dosá rychle, tu 40, ty vole. Co? Nikdy někdo kam. Nevím, jaký den tam bude čeky. Teďko vlastně o čem mluvíte, Kikiku? O Mačara? To nevím, kámo, ještě ani já teďko. Já akorát vím, počkat, není náhodou toto místo, kde se spavnou ty dejdrický artefakty. Já jsem to myslím, že viděl v nějaký kompilaci tohleto. Že jo. A že prej je to ještě jakoby zabagovaný, že se tam spavnuje akorát Mace ve Vanille. Ano. Ahoj Jerry, děkuju. Tak kde je ten augur sakra, ale tím pádem? Takže to je 4Games. Hele, na 4Games budu buď to v sobotu, anebo v pátek. No, ale vy si aktuálně jako neřeknu, protože já prostě vždycky na takovýchhlech akcích bývám typicky v takový ty největší dny. A to jsou právě tyhle ty dva. There is no help for you. What? Prosím. Jsem v kombatu? Jo. Co to je sakra za místo tohleto? Terrarun Redensis, děkuji. A chleba. Co to hraješ? Prosím tě, kámo. Prosím tě.
Mhm. A jdem. Tak se aspoň uděláme do Prahy. Člověče, doufám, že ty Forgans budou letos lepší, než bývaly, než byly předtím, no. Počkej, tohle to je znak Oblivionu? Počkat. What the fuck? Kde to kurva seš? To by taky člověče chtěl vědět. Psí kořen, kotlík, tady koukám, kde nic není. To je minus nějaká kuza. Co to je, kámo, za strašlivě divný sidequest tohleto? Někdo? Ne. To je teda čete, upřímně, vůbec nevím, kde to jsem a vůbec nevím, co tam mám jako dělat, jako jo. Kam pak vede tohleto, počkej, a tohleto mě pustilo teďko ven, jo. Jo, takže mám se normálně vrátit zpátky a zeptat se toho vzraka mám jít, protože tohle je teda zajímavý, ty vole. Mně teda jakoby chybí nějaký marker, který mě posílá někam dál, to chápu správně, jo. Počkat, možná... Když tady vlezu nahoru teďko, dá se tam vůbec vylíst. Ne, tam kámo nevylezu. Děkuji, kiku. Jo, takže já jsem myslel nějaký jedny dveře a teďka se mi to kvůli tomu trochu jako rozsekalo, jo, tak schválně. Dobře, jdu zpátky. Tady jsou ty prsteny a počkat, tady je nějaký, ne, to je akorát koberec. Kotlík a to je všechno. Tady byl ten alchemy table, tady byly ty kostry, tak teď se to asi normálně vracím zpátky, jo. Tak, a tady jsou dveře? Yes. Máme to. Aha. Persist. Very well. You may enter. What the fuck, co to je kurva za quest tohleto? I am that which you have been seeking. Your efforts are in vain. It has already begun. But those who have sent you I told you what they seek, what you seek. Mám na tebe. And so you have come looking, though you do not know why. Like others before you, bludička z Vovka, ano. You blindly follow a path to your own destruction. Akorát nelítá okolo stromu. Unaware they will be his undoing. Your path now follows his, though you will arrive too late. The one who calls himself Ankano. Ah,
Ungradable už taky. To je podezřelý člověk. His path will cross yours in time. But first, you must find that which you need. Mm-hmm. You and those aiding you wish to know more about the Eye of Magnus. You wish to avoid the disaster of which you are not yet aware. To see through Magnus's eye without being blinded, you require his staff. Magnusova stafa, teda. Events now spiral quickly towards the inevitable center. So you must act with haste. Take this knowledge to your archmage. Mhm. Takže já se prostě normálně vrátím zpátky a tam ta lokace s těma Daedriskama prostinkama, takže to je nějaký sidequest. Pravděpodobně. Tak já mám to je fakt masakr, no. Jako jak jsem říkal, no, kdyby tohle nebyla vanila, tak nic neříkám, ale mi prostě přijde, že tato hra i v té vanile byla už ty byla sama o sobě fakt strašně dobrá, ty krása. To je úplně šílený. To vidět. A nahoru? Nahoru, myslím, že jo. Nahoru... Ne, takže tudy. A here. Tak a pochlupte se, kdo tady v chatu má dohraný Skyrim na 100%? Kdo to má platinku? Těch 5 lidí. Vždyť smutný, jak je zbotovaný skrv dneska známější než, než ten normální. Kámo, tak to máš jak s GTAčkem. To je 10 let stará hra prostě, že? Počkej, kecám 10 let, 15 let stará hra. No. Tak Arcimágu. Even with the college's laid-back attitude, there are still some things that are off limits. Is that Anna? Enchanting services are one of the few things that keep us in touch with the rest of Skyrim. What you learn here, really, and what might that be? Je možná reálně dlouho trvat dohrát Skyrim na 100%? Tam je problém v tom, co znamená 100%. I'm sorry, what? Well... I'd certainly love to have such a powerful staff, but I'm not really sure that any of us need it. Help me! And how do you know of this? What the fuck? Bracho! Did you really? And he specifically mentioned the staff of Magnus? Yes, I'm in dialogue. I'm impressed with your initiative. Of course, someone will need to follow up on this. A most impressive attitude. Keep this up, and you'll do quite well for yourself. Something as specific and ancient as the Staff of Magnus. I'm not sure we'd ever find something like that. I seem to recall Mirabelle mentioning the staff somewhat recently. Why don't you see if she can tell you anything? Okay. I'm quite pleased with your progress, you know. You've certainly proven yourself to be more than a mere apprentice. Well done. This circlet once proved invaluable to me. I hope it can be of use to you now. I hope Mirabelle is helpful in locating the staff. Dostal jsem mágovu čelenku. To zní úžasně. Zvyšuje manu o 30. Jaže teda, buď to máte kápy, nebo máte čelenku. Já chci čelenku, kámo. Until next time. Tam je hlavní problém v tom, že většina questů se bugne a nejsi schopný dokončit achievement. If there are any problems, let me know. Well, now that's an odd question. Why in the world would you be asking? The Eye of Magnus? I can appreciate that this thing, this orb, it's very impressive. Ano. Very unique and definitely worth studying. But let's not jump to any conclusions or assign it importance beyond what we're certain of.
Well, it's said to be very powerful. Has the capacity to store an incredible amount of magical power, as the story goes. But it's more myth than anything at this point. I've no doubt that it actually exists, but no one has seen it in what? Decades? Longer? I'm not sure. The only time I've heard it mentioned was when those Synod characters were looking for it. Mages based out of Cyrodiil. They fancy themselves the Imperial authority on magic these last few hundred years. My understanding is that all they really do is make noise in an attempt to curry favor from the Emperor. Lots of politics, little magic. I was quite surprised to find them on our doorstep. They seemed amiable enough, but their line of questioning made me uneasy. It became clear they're trying to hoard powerful artifacts, looking to consolidate power. Petru, máš třeba černou Felmer helmu a masku dračí kněží, najednou je to bug? No one here does. Jasně. The Synod seemed convinced it was somewhere in Skyrim. They inquired about the ruins of Mazulft, but that's all I remember. It sounded like they were heading there, though they were rather secretive about why. I suppose if you're intent on looking for the staff, there's a chance they might be in Mazulft yet. Just don't expect them to be cooperative. Okay. Tak prostě najdu tu hůl a pak teda asi nás čeká konec tý šilý questlinky, ty vole. Tady to je, kámo, to je takhle v hajzlu. Wow. Tak schválně. Jaký hraješ Black Death Standard, jako v Hearthstone, no? Já hraju, kámo, všechno. Mně teda přijde, že já ze vším mám pozitivní win rate, snad s jednou jedinou výjimkou, a to je... No. I've been looking for you. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only. Okay. Let's see here. Ah, a letter from the Jarl. Moving up in the world, eh? Looks like that's it. Aha. Got to go. Co to je kámo za dopis tohleto? Ne, to není ono. Ten dopis neotvírej, dobře. They say the college has been snooping around Sarfa. Říkáme zase pozdě ráno. Tak posuneme se trošku. Trvá to dlouho, ty vole. Boy, but you're not. Do you understand? Thank you. Prostě ne, to přiběhne týpek a dá ti dopis, je to strašně creepy. Prosím tě, kámo, buďte rád, že ti aspoň ten dopis dá, ty vole, jo. No, teď mi řekněte, kolik je vlastně čete vůbec v této hře dohromady a spelů, protože těch asi nebude zas tak moc, ne? Takže kápu už nepotřebuju, ani hábit už nepotřebuju, tohle se nechám jiný asi. Špatný, tohle je k zamyšlení. Proč mám u sebe doprdele dva štíty? Já pak se ty vole divím, že mám takovou zátěž na sebe pořád. Je aspoň 50, tak se tam třeba jednak, kolik je třeba ohnivých spelů? Protože mi přijde, že já používám jako jeden. A jakoby nepřijde mi, že by ty vole... Bylo jakoby špatně to, že jich je tam jako málo těch spelů, jo? Že prostě jsou použitelný. Jo, Fireball je třeba něco jako level 2 a to, co používám... Do prdele, kámo. No, tak zapněte sásky. Vole.
Na to ta kamera úplně málo životu do prdele. Kristovi rány. To bylo na mě? Kámo, prosím tě. Vysel se na to. Co to bylo za útok do píči, je to drak, kurva. Mentál křídlatá do hajzlu normálně, prostě skurvený draci, ty vole. Prostě draci v Minecraftu, draci ve Skyrimu, ty vole, draci Baldur's Gateu. Debilní mobky, ty vole, prostě. Bože můj. Bož tanková brák. Ne! Tankuj! Neser mě a tankuj! Neser mě a tankuj! Bože můj. Tak. On vážně útočí na mě? Co je brácho? Někdo živí, jo? Pozdě. Tak já mám, tohle bylo actually docela dost dobrý fight, co teda překvapený z toho na Majesa. Prst obra. Jo, takže je třeba 40 destruction spellů, jo? To je teda by the way docela dost hodně, jo? Tak, a teďko teda jdeme konečně tam, kam jsem původně chtěl jít, jo? Což je... No, to mě zajímá, kde to vlastně je teda. Lutní draka, už jsem ho lutnul.
No a tak mi teda řekněte, kde chci teďko sehnat Fireball, nebo ještě moc brzo, a kde ho mám sehnat? Jako asi bude někdy v količ, ne, třeba, že jo? To jsou banditi? Vypadají tak. Ne, to jsou lovci. Ale chlapi. Nice. Je počkejte, že oni se očetli ještě nějaký vampír spely, jako jo. Tak to jsem taky teda nevěděl, tyjo. Ta hra se začíná tvářit, že nějak brutálně rozsáhlá, tyjo. Já jsem tam nechal slovo? Prosím. To tam muselo, kámo, jakoby fakt být docela slabý slovo. Třeba odšťavnovač. Nebo čučorietka. Nebo teda cintorín, kámo, cintorín, ty pičo, normálně. Neskutečně normálně. Takže každý drak stráží jedno slovo? Tak já si úplně není pravda, že jo? To bude tamhle ten pilar, že jo? Jo, takže ty dračí ikonky jsou prostě slova. Rozumím. Takže těch draků s těma slovama bude třeba, nevím, 20, 12 takovýho a pak jsou jakoby ještě klasický encountery. Kostivrch. Mazec. Valečné kladivo. To tady klidně asi nechám, tyjo. Mráz mrazivý dech. Hustý. Ve hře je 20 dřevů a každý dřev má 3 slova, samozřejmě některý jsou v příběhu. Jo, to taky, to tak jakoby chápu, tohleto no. Jak jsem říkal, že se strašně zabavit, když je ten bordel, který v tom já mám, no. Máš místo mozku, zpěva kostku. Dovol. A ty pak dovol. Díky za promo na Cyberpunk videu. Kešpy. Jo, není zač prostě, reakční kanály zabíjí youtubery. Slyšíte to, čete? Zabijím youtubery. Ano, přesně tak, ty vole. Kaš mi prosím tě. Až budeš dělat příště nějakou reakci, tak se u toho uklidni a mluv normálně, ty vole. Já jsem byl normálně z tvýho projevu ještě víc nejistý, než z toho původního streamu. Ahoj miláčku, jak se máš? Dej ty, bo se má s timeout, Nikole. Jediný, kdo mi může říkat miláčku, je Kikík a Medník. A možná Nedrik. Ale to se ještě musím rozmyslet, to už je možná trochu divný, ty vole. A já? Ale máš giftit? Jo, ty můžeš taky ve veráku, no. Jsi to sice strašná píča, u tebe to zvládnu, takže. Amerika ne, tak Amerika mi říká i jinak než miláček. Tak, fakt to vylezu, ty jo. Tak. To prtele. A teď se dívej do kamery, když děláš intra. Ale my to řešíme, protože tam jde o to, že já nemám koupený teleprompter. A já si fakt nejsem jistý, jestli se mi chce si kupovat teleprompter kvůli intrům na videa. Jestli mě chápete, jo, že... velmi nad tím přemýšlím, ale já budu člověče muset asi předělat ten pokoj kvůli tomu. To pytle. Co je ta Skyrim ikona přede mnou? Čete, co je ta ikona, prosím vás, Dragonbornu, která je přede mnou? Imperiální kemp, aha.
Nevěděl jsem, že to tady vadí, mě to prostě nevadí, já si dělám srandu. Kámo, nejsem to doufám dvě mělský ruiny, že ne? Do prdele. Dobrodruh. No a vypadá to, že téma zlo nezůstalo, frajera. No, takže já se ještě asi portnu pryč, já prodám ty dračí kosti. A jdeme na to teda tím pádem. Kam bych to mohl jako dát prodat, aby tam někdo měl peníze? Zkusíme... Tady no. Yes. Jo. To vlastně týpek vykupuje zbraně, že? Nechal se tam masku dračího kněží, takže to je zase nějaký další quest, jako jo. Jo, ten podává akorát ta normální jako zbroje, prostě frajera, jo, fajn. A to je všechno, jo? Good doing business with you. Děkuji, děkuji. Taky jsem si to bral obchodovat. A jo, takže já se portu na ten kosti vrch, ty vole, a podívám se tam. Take a good look around, I'm sure you'll find what you're looking for. Everything's for... Trinkets, odds and ends, that sort of thing. Víte, že to je strašně zajímavý, jak tato ta hra mi osobně přijde, že má strašně příjemný dubbing, který se nesnaží být ty vole úplně jakoby absurdně přesný. Je takovej prostě příjemný. Takhle bych to jako řekl, no. Je to zajímavý, člověče. Ale nemůže se četat, já jako koupit ten, kolik stojí ten barák v tomto městě? 5000 jste říkali, jo? To asi nedám ještě, ty vole. Lektvary. Jo, takže to dělají tyhle jedy všechny, který to mám prostě. Poslední smlouvání, aha, tak to jsem taky třeba chtěl třeba předtím. A taky komfortní dubbing. Já si člověče spíš myslím, že on celkově strašně veliký rozdíl je v tom, že ty dneska, jak jsi zvyklý na ty hry, že mají strašně přetažený dubbing za vlasy, nebo přitažený vlastně za vlasy, tak to prostě působí jakoby příjemně. No. Vezměl jsem to bude 50% těch postav. Jo, to je samozřejmě taky problém, jo, že tady máš, kolik je tady dubberů? 6 třeba, reálně. Bude jich málo, no. Takže tady je nějaká maska a má tady být nějaký challenging fight, jo? Tak to mě teda vůbec zajímá, co to je. Kde pak ji najdu? Nebo spíš jakoby, odkud o tom mám vědět? To je tohle? Ne. Četl jsme tu lokaci? Jo, takže tady nic není, jo. To je jak já mám, to je klasický chat, ty vole, potrolil. Ne, tak on tak, jako by to tak kámo na Dabery hlavně strašně trpěl Oblivion, že jo. Že třeba zrovna Skyrim, jakoby těch daberů už má víc, ale Oblivion skutečně má třeba 6 daberů, prostě tam je to strašně poznat, no. Ježiš, kámo, to jsou tyhle ty ruiny, že jo? Kristovi ráne, já už vím, kde to jsem. Tohle je strašný hnus, no.
Tak možná, kámo, dneska ty vole uděláme tyhle ruiny a budeme rádi. Jo, tak tohle to určitě chci. Tohle je drahý jako prase. A neváží to zrovna skoro nic, ty jo. Nádhera. Vyháčkování. Tak a tohle jsou nějaký místní truhly, jo. Ty bláho, prsten proti magii. Kolik může být čete prstenů? 4 asi se typnu, že jo. 2. Není tady žádná prostě forma, že byste jich mohli mít víc. Jo, čelenky jsou mi k ničemu, protože já mám tu čelenku, která mi zvyšuje počet many. Tyjo, kámo, tak tohle ale strašně OP. No, takže já se budu Akatošův amulet tím pádem. Tohle je určitě lepší, tohle je určitě lepší. Počkej, ale co se mě předstím? Oslabení magie, to je prsten, jasně. Já můžu mít akorát jeden prsten? Zvyšujem, ano. No, takže takhle. OK, tak tohle vypadá zajímavě. Úlomek krystalu, trpasličí, bojová sekera slábnutí. Tuto je klidně asi... Jo, tak to se asi vezmu, tady drahá jak svině. Počkat. Tak tady jsem úplně zmatený, takže tady, tohle se buď to dá teda otevřít, anebo... Já mám jako normálně jít ven, jo, stačí, čekám možná podsvětím lockpicking.